V drama se změnil výlet tří českých cestovatelů, kteří ztroskotali v plavidle postaveném z plastových lahví nedaleko břehů Korziky, poté co se jim ve francouzských výsostných vodách porouchal motor a vyslali nouzový signál, je zadržela tamní policie. Obávala se, že by se čeští dobrodruzi mohli chtít na své cestě do Alžírska připojit k radikálům z Islámského státu. Dobrodružství, adrenalin, překonávání vlastních limitů. To chtěla nejspíš na vlastní kůži prožít skupina tří cestovatelů z Brna, kteří se rozhodli plout z Itálie do Alžírska na poněkud bizarním plavidle. Lodi vyrobené z 3700 PET lahví, to se jim ale stalo osudným. Nedaleko Korziky se jim porouchal motor a tak jim nezbylo nic jiného, než zavolat pobřežní hlídku. Ta je ale nejspíš považovala za uprchlíky nebo potenciální bojovníky Islámského státu a zadržela je. Korzické úřady Čechy nakonec pustili na svobodu. Pokračovat v cestě do Alžírska ale stále nemohou. Plavidlo není registrované a tak jim námořní prokuratura zakázala plavbu ve francouzských výsostných vodách. Se dosud na nás neobrátil žádný český občan, který by měl problém a potřeboval by pomoc od naší ambasády. Cestovatelům teď zbývá jediná možnost vrátit se do Česka. To ale dobrodruzi odmítají. V tuhle chvíli jsme trochu v pasti, ale jenom kvůli tomu, že nechceme skončit tu cestu a nechceme opustit tu loď. Na dotaz, proč si vydali na otevřené moře na voru z plastových lahví, mají čeští dobrodruzi jasnou odpověď. Kolem nás je spoustu zdánlivě odpadů, které se dají využít. Nemusí to všechno končit úplně na skládce. Petra Matýsková, Televize Nova.